samozřejmě, jaké bylo vaše dětství, ale i co právě ty rodiče vám předají, když vlastně vyrůstáte v prostředí, kde pravda je důležitá, nebo nějak se respektuje, nějak jako se žije, tak je to mnohem jednodušší, ale když vyrůstáte v prostředí, kde je vaše součástí... Vlastně... Já jsem taky vyrůstala v prostředí, kde si myslím, že to nebylo všechno o tom, že pravda byla svatá. Já si to člověk musí k tomu najít cestu pochopit, prožít. Určitě, určitě. Já si myslím, že to jsou přesně ty impulzy, kdy potkáte lidi, setkáte se s určitou literaturou, s určitýma životníma situacema, který analyzujete. A jsem jako typ, já jsem takový typ, který hodně jako vždycky analyzoval ty věci, už jako odmala. Takže tím vlastně se mi to dostávalo do stavu, že jsem tím, že jsem to analyzovala, jak jsem docházela prostě k určitým jakoby závěrům a pak jsem se zase díky dalším impulzům třeba začala v tom životě opravdu tím řídit, bez ohledu na to, co si kdo o tom myslí. To je další důležitá věc. Jakmile člověk se rozhodne k něčemu a cítí, že to je jeho cesta, jeho způsob, způsob, který vědomě druhým neubližuje, samozřejmě mluvíme o tom takovém přístupu, tak nenechat se brzdit tím, co si o tom okolo kdo myslí. Protože to vás může velmi často jako svázat. Já si myslím, že v tom jste hodně jako odvážná. V tom jsem hodně odvážná. Hodně odvážná. Ano, že dělám i tím, vlastně... že žijete jako hodně veřejným způsobem života, takže si tohle dokážete udržet. To si myslím, že je krásné. A to je jeden z důvodů, proč jsem vás i oslovila. Když vás takhle poslouchám, tak by mě zajímalo, jestli jste někdy uvažovala stát se profesionálem. Ne. Jakýchkoliv pomocí, ať už terapeutem, psychologem, studovat psychologii třeba, nebo koučem, nebo jakýmkoliv průvodcem druhým. Ne, já jsem o tom nikdy neuvažovala, tudíž si myslím, že to ani není moje cesta. Že ta moje cesta je, jak já pozoruju, pořád trošku takovým tím jako umělečtějším směrem, nějakého vyjádření se, teď třeba skrz tu hudbu a skrz texty. Takže je to takový jako v něčem pro mě asi bližší a i osobitější nebo něco, co mě je daný, že to takhle má být. A já věřím tomu ale, že i tak, tím, že člověk je osoba, která občas může veřejně něco plácnout, otvíráte prostě možnost, aby se lidi mohli zamyslet nad tím, co říkáte, aby si mohli říct, jo, to je mi blízký, anebo aby si mohli říct, že co ona to plácá za nesmysly. A všechno je v pořádku, všechno je to v pořádku. Všechno je to, všechno i ty lidi, kteří prostě mají pocit, že to je blábol na blábol, tak i to má svůj smysl. Kolikrát to můžou být lidé, kteří třeba o těch věcech tolik nepřemýšlí, ale žijou je. Potkala jsem mnoho lidí, kteří nepřemýšleli tolik nad věcmi. Nevyplodili by vám prostě filozofické věty, ale ty lidi to žili. Žili to automaticky, čistě, svobodně. A vlastně to kolikrát nebyli schopni ani popsat, ale byli to lidi, kteří byli pro mě třeba čistší, rovný, ta jejich energie byla mnohem jasnější, než kolikrát lidi, který jsem měla pocit, že o tom sice hezky mluví, ale vlastně to jejich ego na tom tak strašně ujíždí, jo, na tom snažení se o něco. Na tom snažení se hledání té pravdy a hledání té svobody a na tom snažení se zbavování se toho ega a na tom snažení se být dobrý rodič. A že vlastně na tom úplně ulpívávali. Oni na tom zůstali úplně viset. Není v tom najednou ta svoboda, to uvolnění, to něco, kde člověk počítá s tím, že bude dělat chyby. A tím, že s tím počítá, tak si těm chybám některým vyhne.
zase je v tom ta svoboda, zase v tom to uvolnění, je v tom naučení, že vlastně tomu nedáváte tu energii, tím, tom, že tam, tím, že na tom neustále myslíte. Je v tom to uvolnění a je v tom i ten návrat k tomu přítomnému okamžiku, protože v něm člověk velmi často právě najde tu svobodu v tom, že pořád něco neřeší. Mm. My jsme hrozně svazovaný tím, že v dnešní době pořád něco řešíme. Jsme vlastně, máme pocit, že jsme nucený neustále něco řešit. Ale já jsem přesvědčená o tom, že většina těch věcí to svoje řešení už dávno má. Mm-hmm. Že si tím akorát zahlcujeme, kolikrát zbytečně mysl. Že si myslíš, že ambicioznost je úplně mimo mísu. Žít jenom ve flow, anebo v tom najít nějakou rovnováhu. A jako slovo ambice se samozřejmě často chápe v tom negativním nebo, slova smyslu. Když to řeknu jako ve slově energii, tak máte momenty, nebo že žijete v tom přítomném okamžiku, nebo znám lidi takhle, že žijou v tom přítomném okamžiku a jsou hodně ve flow. Co přijde a to. A pak mám lidi, kteří jedou hodně jako na sílu. Tlačí, budujou, posouvají se, stanovují si cíle. A teď já si myslím, že je důležitý, nebo aspoň, jak to mám já. Já mám pocit, že já cítím to flow a to flow přináší určitý impulzy. A já ty impulzy uchopím a pracuju s nima. To znamená, že co dělám? Jsem ve flow nebo tlačím ty věci? Jakoby, já jsem přesvědčená o tom, že to, že tady člověk je, ne proto, že aby si lehnul a řekl si, no, tak, no, tak to, ono to nějak dopadne, že jo, ono to co, jako, vlastně už to má všechno řešení. Jako. Tak to není, to není ta pokora k tomu životu. Ta pokora spočívá v tom, že člověk se staví k těm situacím, které k vám přicházejí zodpovědně. S pracovitostí a s pokorou, že k vám ta situace přišla. To znamená, můžou přijít i situace, kdy si řeknete, to asi není nic pro mě, ale to je taky součást toho, že člověk třeba nějakým způsobem zrale poslouchá nějaký to, ty svoje pocity vnitřní, který má pocit, že vás jako naplňujou, no. Ještě jsem se chtěla zeptat, jak máte svoje porody, jestli, nebo já je třeba vnímám takový nejpřirozenější a nejsilnější formy osobního rozvoje mého ženského, ale i duchovního, že jsem se skrze to strašně moc naučila. Vlastně já jsem měla přirozené porody a dlouhý kojení, že tam bylo taky to propojení úplně s tím životem. Jsem měla pocit, kdyby se zastavilo všechno. A já jsem i ta, jako pro mě i ta bolest byla důležitá, prostě tak, jak to ta příroda nastavila, si tím projít. A že vlastně mě to neuvěřitelně posunulo. Jo, to každopádně. Strašně moc jsem se skrze... To pochopí ženy, tohleto, o čem říkáte. Chlapy vůbec ní, o čem mluvíme. Je to tak? Jestli to vnímáte stejně. Samozřejmě, že to je zásadní moment jako v životě každé ženy. Ať už teda ten moment jako takovej toho porodu, kdy člověk prostě pak cítí jako lvice, která to prostě zvládla a posílí vás to obrovsky. Tak vůbec ten moment, že jste matka, ta příroda, ty všechny ty chemické procesy a všechny ty hormonální procesy, které vlastně ve vás probíhají, s tím souvisejí velmi úzce. Kdy je to nějak přírodou nastavený, šikovně nastavený, správně. A tak to probíhá. Ten rozměr pochopitelně je úžasný v jedné věci. Jako mě třeba pro mě bylo nejúžasnější jeden jediný pocit. Jo. Kdy mě se vlastně do určitý míry nesmírně ulevilo v tom, že ve chvíli, kdy jsem porodila svoje první dítě, tak přestalo jít o mě. A hrozně se mi ulevilo. Jako kdybych už do té doby měla pocit, že už jsem byla unavená z toho, že furt jde o mě. Že furt vám jde, tam jde furt o vás. Dokud nemáte dítě, tak je to někde
hlavě pořád o vás. Vy řešíte, co vy, jak vy, co tam někdo, kam půjdu, nepůjdu, co tohle, s tím chodím, s tím nechodím, to se mi líbí, to se mi líbí. Mm-hmm. Je to pořád všechno směřované jedním směrem. Pro mě to bylo hodně zásadní v tom, v té lásce obrovské. Kdy já jsem pochopila, že vlastně jsem vůbec neznala jako rozměr a hloubku toho slova. Já vím, že to může znít jako klišé, ale spíš i jakoby skrze to, potom, když jsme přicházeli do nějaké interakce s tou mojí dcerou a já jsem zjistila, že opakuju nějaký vzorce, mě ne asi nejlepší výchovní, které mi byly předaný. A když se ve mně probudila obrovská síla a jsem se vlastně v tu dobu začala modlit o blíž životě a taky nejsem, jak nechodili jsme nikdy do kostela nic. A já vlastně jsem se začala modlit o pomoc, že to chci změnit, ale jako byla tam obrovská panika v tom, že vůbec nevím jak. Že vlastně já jsem měla pocit, kdyby se učila znova chodit. Jak vlastně milovat, jak dávat prostor a jak vychovávat v lásce. A to vlastně byl pro mě moment, kdy já jsem pocítila lásku i skrze jakoby tu bolest toho, že nevím, co mám dělat a chci to dělat jinak, ale nevím jak. A teď je tam ten autopilot a vlastně ne tím porodem, jsem byla dost mladá, ale až tím, až tady tou interakcí s tím dítětem. Hlavně se projevila tu pokoru. To bylo pro mě... Jste v tu chvíli, to je o tom, to je. Už jsme zase u toho. Se vlastně projevila tu pokoru v tom, že nevíte. A že potřebujete pomoc. A že se nebojíte si o tu pomoc říct. Nebo o ní poprosit. Jo. Tohle třeba je věc, která, já říkám vždycky každému, když už jako nevíš kudy kam, tak opravdu sedni si sám ze sebou. Věříš, nevěříš, to samozřejmě záleží na každém. A popros o to, aby ti bylo pomoženo. Popros o to s pokorou. A ono, když ten člověk potom je jakoby trošku otevřený, tak já jsem přesvědčena o tom, že tam vždycky někde nastane nějaký moment, který se člověk může chytit, který je takovou jakoby pomocnou rukou v tomhle. Takže... Tam byl pro mě zásadní moment, že já jsem byla naprosto 100% rozhodnutá se změnit. I když tam byl ten panický strach, že absolutně nevím, kde začít a jak a všechno, tak tam bylo takový to úplně celým srdcem, že udělal všechno pro to, aby se to změnilo. A pak si myslím, že ta pomoc přijde, no, kdy ten člověk dá úplně celým svým bytím jako najevo, že tu pomoc vlastně přijme. Jako, že to moje otevřené změní. Ona, přesně, no, ten moment té pokory potřebuje otevřenost. Jako člověk, který její pokory je otevřený. To spolu jako velmi úzce souvisí tyhle ty věci. A taky si myslím, že když jsme mluvili o tom, o té lásce, tak já třeba jsem vždycky cítila lásku k Bohu. To je láska, kterou člověk, který věří, si je jistý a to to je něco, co se jako těžko dá popsat. A ta láska, která je mezi lidma, ono už je to jedno, jestli to je láska k partnerovi nebo k dětem. Že děti to samozřejmě umocnění, protože to je geneticky daný a ta příroda to udělala perfektně tak, samozřejmě, abychom se starali, abychom je chránili a tak. Ale ta láska lidská, mezilidská, pro mě narůstá vždycky v momentě, kdy je co nejméně egoistická. Já mám pořád pocit, že lidi jsou jako vtahovaní a nechávají se unášet tou láskou, která vždycky potom ale ve finále někde splodí nějaký neštěstí. Protože oni si bazírují a ulpívají na tom, že mně je dobře. Oni nemají tu lásku posazenou tak, že já chci, aby tobě bylo dobře. Do určitý míry, ale jakmile vás něco začne ohrozovat, nebo se vám něco nelíbí, nebo něco, už jde o vás. To znamená, láska jako taková má pro mě dva rozměry. Jeden rozměr je takový ten klasický, na který jsme zvyklí,
A to je ta bezpodmínečná asi potom. Ta... A pak je taková ta bezpodmínečná láska, taková ta opravdu láska, kdy už vám jde opravdu co nejméně o sebe. Hmm. Což je, já úplně rozumím tomu, že v jako běžném praktickém životě je to velmi těžké, ale protože potkáte lidi a říkáte si, no tak já přece nebudu tady bezpodmínečně někoho milovat, když on mě furt tady drtí a podvádí, já nevím co všechno, že jo. To bych jako přece... hranice s nějakým jako zneužíváním a fyzickým týráním. No ale tak to zase si myslím, že tam jako člověk, jakmile tu hranici má nastavenou, tak velmi brzo ví, z čeho jakoby utéct a z čeho, před čím jako couvá. Ale já si hlavně myslím, že to je něco, co jako povznáší vás, tady ten pocit. Protože často lidi řeší jakoby žárlivosti, pomstu. Jako ten, jakože já mu to vrátím, že jo, já mu to neodpustím. Mm. Tomu přece nemůžu nikdy odpustit, tomu člověku. A jakmile si člověk uvědomí, i to je vlastně trochu egoistický, ale pomůže to. Mm. Že jediný, komu tím ubližuje člověk, je on sám. Tím, že v sobě neustále živí nějakou negaci. Mm. Tak je snadný prostě si jako v tu chvíli říct, jako já si vlastně nebudu ubližovat. Mm. Tím, že já budu pořád mít pocit, že jsem někomu něco neodpustila a potáhne se to se mnou celý život, jenom protože někdo udělal něco, to je jako jeho šálek kávy, ono se to nestratí. Tam jde o to nepochybovat o tom, že cokoliv, kdokoliv udělal, tak se to nestratí. Ta energie se nikdy nestratí. Ona se vždycky transformuje do věcí, které vás čekají. A teď ještě poslední otázka. Předposlední. Když se bavíme o tom egu. Myslíte si, že vlastně teď cílem, teď je to strašně těžko, se mi to jako vyjadřuje, je být úplně bez ega a být jenom jakoby v ty lásce. A teď já si říkám, nakolik my jsme sem přišli vlastně, jestli to není to bez ega, jako něco mimo naše bytí. Jestli mi rozumíte, jestli by tam třeba, jestli vlastně to, že trošku toho ega má, ne, nám nepomáhá, nebo... Jestli mi víte, já se s touhle otázkou setkávám často, tak... Je třeba v hodně jako v literaturách různých, které opravdu jsou jakoby, které se zabývají takhle s tou otázkou, ty ztráty ega, tak tam se velmi často uvádí a aspoň já teda, pokud můžu mluvit z vlastní zkušenosti, ne mojí, ale samozřejmě setkání se s určitými lidmi. Pokud někdo dokáže dosáhnout takzvané osvobození v životě, tak je to definitivní. Pokud někdo projde tou transformací ztráty ega v lidském těle, tak je to definitivní. Tam není žádný chvilku tak a chvilku tak. Že potkáte, to je prostě vám řekne, že to tak. Ano, to je prostě stav, který je permanentní, neustálý. A velmi často troufám si říct, že když toho člověka potkáte, kdybyste ho potkala člověka, který je zvyklý žít v naší jakoby, civilizaci, tady prostě v té naší části evropské, v naší společnosti, když toho člověka potkáte, tak ani nepoznáte. Možná to na něm ani nepoznáte. Vy budete cítit něco, z toho člověka je něco, co lidi přitahuje obrovsky, protože tam je přímý kontakt s něčím, co je ve všech z nás. A skrz toho člověka prochází něco tak pravdivého, což není vždycky pozitivní, pozor, protože ta pravda je velmi to je někdy velmi nekompromisní. Lidi jsou různí a to není o tom, že ten člověk chodí a vlastně je to jinak. On v těch lidech vyvolává to, co tam velmi často je někde, kolikrát hodně hluboko,
nebo něco, s čím, co si řeší, s čím mají problém. To znamená, ne vždycky to setkání s tím člověkem může být pro člověka příjemný. Mm. Ale je to tak. To znamená, že to, co třeba vy jste popisovala, může být určitý stav, který člověk zažije, který je k něčemu, aby si zase třeba na druhou stranu uvědomil, jestli to teda má jako smysl se tady teď snažit o něco, když vlastně pak je to takhle nekomfortní. Já jsem se jako o to vůbec nesnažila, ono to přišlo. Ano, ano, tak to jo, je. Že vlastně pro mě to bylo, kdy já jsem se zpracovávala nějaký svoje traumata a já jsem čistě šla za tou láskou, jako za tím, za tou svobodou, že prostě nechci konflikty, nechci hádky, nechci žádný vlastně tady ty věci a že tam bylo absolutní rozhodnutí jako žít v té lásce, že a to, že to chci naučit, to, jako, že, já jsem, nebo to byla pro mě ta zpráva od toho Boha, když jsem se tenkrát modlila, že jediná cesta, jak svou dceru zbavit se těch špatných vzorců a vychovávat je dobře, je jenom naučit se žít v lásce. Takže to vlastně, co já jsem se učila, a to je bylo odpuštění. Pozor, ale to je vaše cesta. To byla moje a vlastně ten stav přišel s tím. Ano, ale vaše dcera může mít jinou cestu. Proto možná ta vaše dcera může mít jinou cestu. To znamená, že tím, že budete žít v lásce, tím nemůžete nic nikdy zkazit. Jako to jenom podporujte. Tím jako tím nemůžete nic jako zkazit. Myslím si, že spíš jde o to pochopení toho, že jsou určitý věci, které v životě prostě musíte dělat. A vy je musíte dělat bez ohledu na to, jakým jste stavu. Ale není to jakoby, přesně, je to furt o tom, že se vlastně pohybujete někde na nějaký jakoby houpačce. Vlastně jste v nějakém stavu a teď děláte něco, co vás z toho stavu stáhne. Tam je jakoby ta, možná ta moje... že vlastně já jsem šla za něčím, nebo nějak jsem jako se procházela těma odpuštěníma, chci jít v lásce, to moje rozhodnutí. A vlastně jsem se dostala tady do toho stavu a tam po nějaký době já jsem začala chtít, jako co to je. Rozumíte, chtěla jsem to vysvětlení, chtěla jsem najednou to racionální vlastně, co se se mnou děje a proč mě některý lidi vnímají, jako, že jsem freak, jako. Jo, že jsem jako... To je jo, tak jako, že... Pak najednou jako... Nebo začnete potkávat lidi, kteří vám jako se to snaží nějak jako nabourávat, nebo vám říct, ale to není dobře, nebo jestli mi rozumíte. Já si myslím, že to je všechno o tom stavu toho vašeho ega. Jo. Ve chvíli, kdyby ta milost přišla stoprocentní, tak vás zbaví vašeho ega a vy budete žít, tam jsou pochybnosti. Budete žít dál úplně stejně, jako jste žila třeba do určitý míry. A budete bez ega a budete vykonávat čistou boží vůli. Budete vykonávat čistou realitu, čistou pravdu. Budete dělat věci, jako děláme všichni tady, vařit jídlo, ale vlastně ty momenty budou čistá pravda. Nebude v tom ani trochu vás. Ani trochu toho vašeho, kde vy hodnotíte, jestli tím někomu ubližujete, jestli se to někomu líbí, i té vaší dceři, to je úplně jedno komu. Jestli někdo z toho má takovej nebo makovej pocit, vy to už nehodnotíte v tomhle stavu. To znamená, že ve chvíli, kdy... To se hodně odvahy. To není o vás už. To si myslím, že vůbec není o vás. A jestli jste se ptala, to byla dobrá otázka, jestli to ego, jako vlastně, jestli není potřeba trošku toho ega ještě furt vlastně v tom životě. A mít člověk nějaké to. To ego ve finále je to, co vás vede v tom vývoji. To je to auto, který vás doveze. Protože bez toho ega byl ten stav, o kterém jsme se bavili. Ale tam ta duše není ještě. Zřejmě, protože by jsme tady jinak nebyli, byli jsme někde vyfičený v nirváně a pohoda. A prostě to, že jsme se narodili, tak tímto jsme nasedli, máme to svoje ego a to ego nás veze. To je takový automobil, který jako často přirovnávají nějakému dopravnímu prostředku, který vás jakoby někam doveze. A ono je vlastně
vlastně v podstatě strašně důležitý, protože bez toho prostředku byste se jakoby nikam nepohla. Takhle jste to krásně popsala. Vlastně to, co já jsem se tady snažila jako nějaká... Takže a pak se člověk říká, ano, když žiju v lásce, tak miluji i to své ego. Ona mi v něčem hrozně pomáhá. Když jsem začala mít pocit, že právě to ego, vlastně, že pak jsem proti tomu začala bojovat, že aha, oni říkají, tak jako bez ega, tak ho nem bez ega. Jo, uděláme si životní cíl, žijeme bez ega. Jo, a čím víc jsem na to myslela a čím víc jako jsem to začala chápat logicky, vlastně, co ten můj stav byl, tak jsem se tam furt chtěla dostat zpátky potom, že tam bylo fakt dobře mě. Jako lidem okolo moc ne, ale mě tam bylo hodně dobře. A nebo těm, kteří mě znali nějak a najednou mě znali jinak, a tak to bylo jako dost nekomfortní. Já si myslím, že ten smysl je v tom... A pak, abych dala ten smysl, a pak vlastně byla fáze, kdy žijeme bez ega, a teď jsem jako ve fázi, kdy najednou mám pocit, že všechno je prostě součástí všeho. Že by tady nemělo být, tak tady není, a kdyby... A že mi to vlastně nějakým způsobem pomáhá, mám pocit. Určitě, ale že... to všechno, co popisujete, to jsou určitý fáze jakoby vývoje. Takže teď jste v téhle fázi, za chvilku přijde zase jiná fáze. A já si myslím, že ve finále je to všechno o tom, aby člověk v tom svém snažení si uvědomil, že všeho snažení moc škodí. Že někdy člověk, když ty věci prostě pustí, tak tím získá mnohem víc. Nějaký pozitivního přístupu k těm věcem, než když se snaží. Mi připomnělo, když jsem vás oslovila. To byl taky úplně moment právě, kdy jsem byla úplně vypnutá. Jako když to najednou jako... Jak jsem to tam napsala a vy jste ho napsala a já jsem říkala, tyjo, právě že v tom nebylo vůbec žádná jako jenom čistá akce, reakce. Já jsem na tím ani vůbec nepřemýšlela, že mě nenapadlo, že ho dopíše. A krásně se to tak vyspadalo. Tak já jako teda musím říct, že já často jako to rád jako často nevypisuju. Taky to prostě byla spontánní reakce, kde to mělo prostě proběhnout a nehodnotím to, nepřemýšlím nad tím, já pochopitelně tím, jakou práci dělám, často jsem nucená do toho věci hodnotit, popisovat je, hodnotit je, ale to si myslím, že spíš je jenom kouzlo těch slov a v tom, že člověk zase prostě předává něco, co... Pro mě to bylo teda obrovské, já jsem má zapnám restauraci se svojí dcerou. A jste ho napsala a jsem vyskočila, tam mi vytryskly slzy. Všichni jako, co se děje, a já nic, to je jenom práce mi. Že to pro mě byl tenkrát jako šok velký, ale všechno je tady, jak má být. Moje poslední otázka by byla postavení žen ve společnosti, teďko momentálně. Jak to vnímáte? Ženská, mužská energie, vlastně se to odráží na vztazích. A vlastně celá ta evoluce. Nás, jako lidi, jak to vnímáte? Vnímám to jako velkou boží hru. Která má prostě svůj smysl. Kdy je to jedno velký obrovský mraveniště, který prostě lidské duší, který na sebe narážejí a radujou se, trpějí a ženou vývoj dopředu a radujou se prostě z takových věcí, jako je hudba a umění a ze svých dětí. A na druhou stranu je to vyvážený prostě bohužel tím, že je to obrovské utrpení, prostě v tom raveništi je a lidi, kteří mají těžký osud a je to těžký pro ně, musí si projít opravdu těžkýma situacemi životníma. To je pro mě všechno jedna velká boží hra. Já vůbec si netroufám říct, že mi to přísluší nějak hodnotit. Já si vážím lidí, kteří jsou pozitivní, kteří jsou pracovití, kteří jsou charakterní, kteří
Ale to souvisí s tím, že člověk, jakmile žije a drží tu pravdu, tak automaticky takovýhle lidi totiž začnete tak trošku i přitahovat. Hmm. A na druhou stranu začnete narážet na lidi, kteří to mají jinak. Jo? Hmm. Takže ono se i tak, i ten váš svět se najednou začne jakoby kolem vás upravovat tím, že malinko začnete myslet jinak. Hmm. A ono se to všechno najednou začne malinko jinak jako posouvat. Hmm. Takže já si myslím, že tohle všechno je, že to je všechno otázka toho, jak se to všechno vyvíjí a kam to všechno směřuje. Hmm. To já. To je obrovská svoboda. Víte, co je jako nejtěžší slovo nebo věta nebo vyjádření člověka, co může říct, jako co bývá pro lidi to nejtěžší. My všichni to jsme vymýšleli úplně. Jako úžasné teorie a on pak řekl, nevím. A víte, jaká v tom je svoboda? Prostě nevím. Co my víme? Zkuste to říct. A najednou se fakt všem jako obrovsky ulevilo, když prostě řeknete nevím. A to vás, jak si myslím, úžasně přivede do toho přítomného okamžiku, kdy vlastně odevzdáte všechny vaše teorie a analýzy a konstrukce a vlastně nevíte. A je v tom i pokora. Mm. Ještě mi teď napadla poslední, jestli jste na té své cestě využívala nějaké techniky osobního rozvoje. Tak já cvičím jogu, ale ne takovou tu klasickou hatha jogu, jako že bych si dávala nohu za krk, i když to zvládnu. ale cvičím kriya jogu jako s energií, takže to je takový cvičení, který já cvičím už jako mnoho let. Mnoho let denně. A pak pro mě vždycky byly zásadní určitý literatury. Takže já třeba jednu dobu, já třeba miluji Maharishiho. Shri Ramana Maharishi, to je prostě jeden takový světec indický, který žil na mé hoře, která se jmenuje Arunachara. A ten třeba má takové jako opravdu strohé výpovědi a ten prosazoval, byl takovým jako propagátorem metody sebedotazování se, to znamená, že se člověk ptá vlastně, jako kdo jsem já, a jde hloubš a hloubš, až vlastně se dokáže dotknout jakoby té vlastní podstaty. A jinak mě bytostně je nejbližší třeba taoismus. Pro mě Tao je jako nesmírně výstižné, kdy ten hrnek dělá hrnkem to prázdno, co je v tom hrnku. Kdyby to tam nebylo, tak to není hrnek. Takže, a to je jenom takový jako, to je jedno z takových těch jako komerčnějších jako věcí, který, takže ten taoismus je pro mě přesně někde na hranici a na hladině takového toho víme, nevíme, pocitovýho. Pak třeba jsem milovala knížky od H.V.L. Punja se jmenuje. Ta knížka se jmenuje Procitní a chechtej se. To je taky hrozně hezká knížka. Krásné knížky třeba jsem četla od Oša. Oša má nádherné věci. Třeba speciálně o lásce. To jsou jako... si myslím, že vždycky tam je něco, co ve vás zarezonuje, co k vám promluví. To moje smýšlení vždycky bylo trošku jakoby tímto východní filozofií. Nicméně Ježíše Krista považuji za prostě světlo. Obrovský, největší. Takže přesně jsem takový ten tvor, který říkám, takhle cesta, tak to je dobrá pro tebe. Krásný. A určitě ale přátelek vám chodí, ne?
No takový to sdílení, já to jo, prostě jo, cítím, jo, že určitě. Jste asi průvodce ne takovým ten klasickým, já si myslím, že coaching, terapie, psychologie, psychiatrie, všechny tady ty nástroje ve finále mají přivést člověka k sobě. Pokud to dělá dobrý terapeut, pokud je to opravdu jeho poslání, jeho cesta, tak vždycky jeho cílem by mělo vlastně pomoct přivést toho člověka k té vlastní síle. A že vlastně tady ty techniky jsou jenom nějaký nástroj, kterým to předáváme. A já to mám ještě tak, že když sedím s někým, nechám to úplně spontánně, já nejdu nikdy s někým na kafe za účelem, abych toho člověka nějakým způsobem někam vedla. Nikdy v životě. Vždycky to vznikne spontánně, většinou vždycky to vznikne tak, že to vznikne kolikrát třeba i trošku za jiným účelem, nebo jenom za účelem, aby jsem se s tím člověkem potkala. A já to mám tak, že pokud tomu člověku má skrz vás něco být dáno, má tam něco proběhnout, co mu pomůže třeba v jeho situaci, kterou řeší, tak se to stane. Pokud ne, tak se to nestane. A to je o té otevřenosti. Já tam jenom jsem, povídám se s tím člověkem naprosto intuitivně. A pokud to nějaký efekt má, tak to ale v žádném případě není moje zásluha. To není o tom, že já byla tak úžasná a už pomohla mu vůbec. Krásný. Já vám moc děkuju, že jste přišla. Děkuju za sdílení, což je vlastně jakoby heslem Women's Talks, že to je bezpečné místo ke sdílení a k otevřenosti. Doufám, že se vám náš rozhovor líbil, že jste si ho užili tak jako my. Určitě budou další příležitosti ke sdílení a k otevřenosti. Jednou z nich bude seminář v březnu, kdy přiletí terapeutka, koučka, trenérka, podnikatelka, žena, která je v tomto oboru zanořená už spoustu let, má velké zkušenosti. A pokud máte zájem sdílet osobně a zapojit se do našeho projektu, ráda vás uvidím.